Dobrý den, jmenuji se Martina Štěpánková a učím anglický jazyk na základní škole v Jablonce nad Jizerou. Vokabí šampionát je soutěž tříd, čili žáci spolu jsou nuceni spolupracovat a vzájemně se podporují, ženou se dopředu a neskutečným způsobem tím posilují vlastně týmového ducha. A výsledkem je potom v případě úspěšného umístění radost celé třídy, která je nepopsatelná. Čili výhodami vokabí šampionátu není pouze to, že se naučí a osvojí se nové výrazy, ale rovněž posílí vlastně spolupráci mezi sebou, což je velmi důležité. Za ty roky, kdy používáme aplikaci Vokabí, tak se mi potvrdilo, že žáky baví, je interaktivní a neustále si opakují slovíčka, která jsou případně pro ně problematická. A žáci si je osvojí, opravdu si je osvojí. Nejde o pouhé klikání na ikonky, na obrázky, ale žáci a pak ve výsledku skutečně umí zadané výrazy používat i aktivně. Pokud tedy zvažujete účast ve Vokabí šampionátu, tak ji rozhodně doporučuji a doporučuji i za žáky.